Krásný den, vítám všechny diváky a posluchače u dalšího dílu pořadu Klenoty života na Svobodné televizi. Mými dnešními hosty jsou Ivana Dolinská a Petr Tichý, kteří dlouhodobě žijí na Práně. Vítám vás tady. Ahoj. Ahoj. A vítám tady taky nejmladšího hosta Klenotů života zatím, malýho Nikolaje. Ano. My dnes budeme hovořit o pránické výživě a tak nějak o všem, co se toho týká. Zeptám se na úvod, potřebujeme jíst, nebo je to jen takový nejsilnější program? Je to o každom jednotlivcovi. Ako náhle máš ten program a vieš, že potrebuješ, cítiš, že potrebuješ jesť, tak potrebuješ jesť. Ako náhle vieš a prežil si zážitok, že dokážeš prosperovať aj bez jedla na základe príjmania iných energií, jemnohmotných. Nežijeme bez energie, ale príjmame nie hrubohmotné, ale viac jemnohmotné energie. Tak a zažiješ si to a žiješ a prosperuješ a si zdravý, tak dokážeš sa vyživovať aj pranickým spôsobom. Nie je to momentálne realita všetkých ľudí, samozrejme. Je to výměna energií, vlastně, když to máme. Takže obojí je pravda. Někdo potřebuje to jídlo, nebo většina zatím, a někdo ho nepotřebuje, protože vyměnil výživu z jídla za pranickou výživu. Vždycky je to o výživě. Není to bez jídla, ale je to vynechání jídla, aby mohla přijít lepší energie. Pak to dává smysl vlastně. To možná bychom právě mohli na úvod i vysvětlit, že tam je vlastně velký rozdíl mezi pránickou výživou a nějakým půstem nebo hladověním. Největší možný. Takže když člověk na půstu nejí a člověk na práně nejí, vypadá to úplně stejně. A když dva lidi dělají stejné věci, nemusí to být úplně stejně. A tady je to úplně naprosto světelné, že se dějí úplně opačné věci v tělech, opačné stav vědomí vlastně má člověk úplně jinde a vlastně na tom těle se to jde vidět vlastně úplně obrovský. Jo? Takže jenom ten hlavní rozdíl, když řeknu, tak člověk na půstu vynechá jídlo, vynechá výživu, na kterou je zvyklý a s které funguje, a tím pádem se dějí věci, že začne mít po čase hlad a začne stravovat sám sebe, začne mít nedostatek. A prána je absolutní dostatek. Když vynechám jídlo a přijímám pránu, tak mám absolutní dostatek. Takže toto. Pranická výživa je výživa. Takže my sme neustále vyživovaní, iba nie hmotnou stravou, ale vlastne je aj taký špeciálny pojem ako ľudská fotosyntéza a všetky tie zdroje, viac ako sa o tom uvádza v iných literatúrach o pránek. A my sme neustále vlastne vyživovaní jemnohmotnou energiou a samozrejme tá pránická energia, výživná energia je aj v jedle, ale v iných pomeroch a percentách. To znamená, že aj jedlo nás dokáže vyživovať, ale je tam veľa napríklad odpadu. O mnoho viac ako tej vyživujúce energie. A ono možná do určitý míry jsou pránou vyživovaní i lidi, kteří normálně jedí normální potravu. Všichni. Samozrejme. Všichni, a ti, co to o tom neví, a ti, co to odmítají. Prána je životná energia. Prána, živá, mana, či je vlastne iba pojem životnej energie. To je vlastne tá energia, ktorá nám dodáva život. To znamená oživuje, vyživuje, zaceluje, lieči a na základe nej sa vyvíjame, na základe nej sa môžeme hýbať, na základe nej môžeme dýchať, takže každý žije z pránickej energie. Určitým procentem samozrejme. Určitým percentom. A teraz vlastne ide o ten fenomén pránickej výživy a my sa veľmi radi hráme s tými slovíčkami a my už hovoríme živá prána. Lebo ten koncept starej prány, takej tej starej prány, to znamená tí prví pránici, ktorí to museli preraziť a ukázať svetu, že to je tá mocná energia, ktorá dokáže konať aj tie zázraky, že vyživuje ľudí niekoľko týždňov, mesiacov, rokov bez potreby prijímať tú energiu z hrubohmotnej potravy. A to je ten koncept starej prány. My tomu hovoríme stará prána, lebo na to bolo nabalené neuveriteľne veľa nálepiek a ľudia sa toho báli, alebo ľudia tomu nechápali, čo to je.
Oni videli iba výsledok, že existujú ľudia, ktorí nejedia roky alebo mesiace a dokážu takto prežiť. Niekto tomu veril, niekto nie. A tým si zakotvili pránikov, že to sú ľudia, ktorí nesmú jesť. A to je práve opak paradox, že vlastne my nie sme ako pôstari, v podstate, že keď si na pôste určité obdobie nesmieš jesť, ale prána je práve slobodná energia a to chceme hlavne predávať ľuďom, že ide o slobodu, kompletnú slobodu v vyživovaní sa, kde búrame tie závislosti, že musíme žiť iba na základe príjmania hmotnej stravy. To znamená, ak si nedám ráno ten rožok s maslom, tak nebudem mať energiu. Ak si nedám rezeň na obed, tak nebudem mať energiu. Tak tento koncept je hlavný, ktorý búra vlastne energia živá prána. Lebo môžeš si ochutnať, čo chceš, ale zároveň vieš, že sme primárne vyživovaní už inou energiou ako tým jedlom. A to je bůrání další konceptu, že si všichni teda myslí potom, že když si praník, že nesmíš jíst. Takže to je další zbourání dalšího konceptu, že vlastně praník může si dát jídlo, ale už z něho nežije. Ale to může si to že vlastně přicházíš o potěšení z toho jídla. Vlastně. Právě, že začíná ti to potěšení z toho jídla. Protože zimní chutě nepotřebuješ se plnit, nepotřebuješ tolikrát jíst, nemusíš vůbec. A když si nějaké jídlo v uvozovkách, to už není jezení, ale to je degustace. A každý víme, že když je někdo degustátor vína, že to není opilec, že nepije, že opravdu vychutnává a pořád je střízlivý, protože on musí ty chutě hodnotit. A to samé praník, on vlastně degustuje, nikdy nejí, on vlastně degustuje. A to je veliký rozdíl. To všichni cítíme. Co to je degustovat jídlo a degustovat alkohol, anebo prostě jíst a pít alkohol. Když se vrátím k té práně, tak jak vy ji vnímáte? Má nějakou barvu, vibraci? Můžeme ji vůbec nějak vnímat našimi 5 smysly? Cítiť. Cítiť, vedieť a vnímať skôr tak celotelovo. My to tak máme. A prožívať. Prožívať. Židu. Hej, ono tým, že je jemnohmotná, tak proste vieš. Ty vieš vlastne ten bod, keď si vyživovaný pránou, tak to proste vieš. Nepochybuješ. To je ten stav, ten predel. Keď tam je ešte pochybnosť, tak tam ešte je niečo. Ale tiež by som vlastne uviedla aj na tú pravú mieru, že vlastne ono sa to aj mení v čase, aj v percentách kvázi výživy tela. Napríklad je veľmi dôležité, či sme plne vyživovaní pranickou výživou na úrovni fyzického tela, na úrovni emočného tela, na úrovni duchovného tela. Preto my veľmi pracujeme s energetickými kineziologickými testami, s prácou s vyššími a s intuíciou, aby sme sa napojili a vedeli sme stále mať ako keby čo najaktuálnejšie hodnoty alebo vedenie v tom procese. Lebo najdôležitejšie je, aby sme boli šťastní a zdraví a to teličko nám hneď dá spätnú väzbu, o mnoho lepšie ako hlava. To znamená, že my vieme, kedy, ako sme z akého percenta, a nie je, že vyživovaní, ale čo teraz potrebujeme. Takže aj pri pránickom prechode je veľmi dôležité stále si kontrolovať nejakým spôsobom hodnoty, nielen zdravotné, ale aj celkovo energetické, ako sa cítim. A na základe toho vlastne ďalej pracovať s tou energiou. Ona nemá farbu, ona nemá tvár, môžeme si ju vizualizovať, samozrejme. Ono to funguje, naša myseľ je mocný nástroj. A veľa ľudí hovorí, že vidí tú pránu, keď zavrie oči a na letnom slnku otvorí a tam také tie biele flačiky. A áno, aj to je súčasť, alebo keď sme pri mori, tak krásne vidno tú hmlovinu, ktorá je vlastne pri mori, pri oceánoch, v prírode. Je to živá energia, ale nie je to niečo, čo by sa dalo nejakým spôsobom uchopiť ako elektrina. Takisto všetci vieme, že je, ale nie je úplne zmerateľná nejakým fotoaparátom. Zatímco elektřina vede jenom v připravených drátech, tak prána je úplně všude, nikdo nepřipravuje a je všude. No, vlastně když víme, teďka dneska vědecky dokázané, že každý atom, 99,9% atomů je prázdno, údajně, a to prázdno je právě éter, prána. Takže vlastně je všude ve všem. Nezbavíme se jí, neutečeme jí. Je to prostě živé. Ty jsi říkala, že jsme tou pránou vyživováni jak na duchovní úrovni, na emoční i potom na té tělesné. Je to tak, že čím je to jako jemnější, třeba ta duchovní úroveň, že tam je to jako jednodušší být vyživován tou pránou a pak jako to tělo hmotný, že to už pak je složitější, chce to právě tu přípravu, jakoby ten přechod a tak dále. Áno. Nedá sa to úplne oddeliť, lebo my sme vlastne komplexné multidimenzionálne bytosti.
Takže ešte dobre možno povedať, že v tých duchovných sférach je úplne prirodzené, že eterické energetické bytosti sú vyživované etericky energeticky. Takže čo sa týka ako všetkých tých duchovných vyšších sfér, tak je úplne normálne, že aj tie mimozemské civilizácie nemajú na raňajky ten rúžok s maslom, ale že sú vyživované nejakou vyššou kozmickou energiou. A tento proces zostupu, ktorý sa tu deje, je iba o tej evolúcii. Je to postupne krok za krokom, ako my vlastne vzostupujeme, tak ukazujeme, že je možné sa oslobodzovať aj od závislosti od jedla, od tej hrubohmoty a stávame sa viac jemnohmotnými bytostiami. To znamená, my stále používame hmotu a stále jedlo príjmame ako nástroj, nejaký prostriedok k niečomu, ale takisto ako sa vyvíjajú energie napríklad na paliva aut, takisto alebo solárna elektrina, ako prišla a ďalšie zdroje energie, tak aj my ako bytosti, ľudia, môžeme postupne vymieňať tieto energie a hrať sa s tým. Kombinovat. Tak je vlastně. Slobodne. I ty stroje, auta, všechno se dá dneska kombinovat. Potom možno prestúpiť, ale nie je to úplne cieľom. Pak si môžeme vybrať. Áno. Takže uvedomiť si iba vlastne, že nežijeme iba z jedla. Zmínila se tam závislost na jídle, takový pojem. Jak to funguje? Jak funguje závislost na jídle? No, pokud si myslím, že musím jíst, jinak umřu, tak přesně tak to funguje. Když tomu věřím, tak když nedostanu jídlo, tak časem vlastně umřu. Když tomu věřím a když to tak je, když to tělo funguje jenom z jídla. Takže víra je velká věc a může být člověku v tomhle případě i nebezpečná. Je to takový pud vlastně, že jo? Takový základní pud a strach. A zatím je strach, zatím pudem. No jasně. Je ale veľmi dôležité povedať, že väčšina spoločnosti skutočne žije z jedla. To znamená, bez jedla zomrú. Preto ako my hovoríme iba o vlastných skúsenostiach, nikoho na to nenabádame. My sme si iba zažili s Petrom ten stav, že dokážeme byť niekoľko mesiacov, rokov, byť plne vyživovaní pránickou výživou. Ale je to nebezpečné pre ľudí, ktorí s tým nemajú skúsenosť, takže my aj hovoríme, že nepokúšajte sa o to, keď nemáte ešte nejaký základ vedenie. Nepřestávajte jesť. Určite, lebo väčšina ľudí primárne žije z jedla, to znamená, že ako náhle by ho vynechali, tak môžu samozrejme umrieť hladom. Je to veľmi silný program. To znamená, ono to, keď je to programované v tom biosystéme, tak skutočne pri vynechaní môže hroziť smrť takisto ako prechádzanie po žeravých uhlíkoch. Tí ľudia, ktorí nie sú v tom stave vedomia, aby po nich prešli, sa popália. Ale ľudia, ktorí sú už v určitom stave vedomia, tak dokážu pre nich prejsť bez poškodenia. A my prirovnávame pranický prechod presne k prechodu po žeravých uhlíkoch, aby si ľudia uvedomili tú súvislosť, že aký je ten rozdiel medzi tým, kto prejde bez poranení po žeravých uhlíkoch, po ohni a pre tých, ktorí sa popália. Kde je ten predel a kto je za to zodpovedný? Iba nastavenie tvojej bytosti. Změna vědomí tam musí proběhnout. A pak teprve přichází nepotřeba jídla. Ale spousta lidí si myslí, že přestane jíst a tím přechází na pránu. A to vlastně začíná tím důsledkem. A tím se nikdy k práně nedostane. Jo? Takže pránou přichází to, že potřebují méně jídla. Jo? A tam vlastně to je přirozeně, to jídlo odchází a tělo se s tím dává dohromady a nehrozí tam nic. A samozřejmě pořád je dobré kontrolovat. Každý si může zajít i k lékaři, nechat si změřit, co mu chybí, co mu přebývá. My jako určitě doporučujeme spolupracovat, jo, s ostatníma a i s lékařem. Nemusím říkat, že přechází na pránu lékaře, ale můžu říct, necítím se úplně dobře, potřeboval bych změřit základní věci, základní funkce, základní vitaminy, co mi chybí. No to je v pořádku. Alebo povedať, cítim sa výborne, neviem, čo sa to so mnou deje, zmerajte ma, nie je to úplne normálne. Vždycky nějaký problém. Když chcete problém, tak běžte k lékaři, on vám vždycky nějaký najde. Ale možno nie. Možno ne, sú aj fajn. My si tiež robíme zdravotné prehliadky a samozrejme, ako náhle by tam niečo bolo, tak by sme to riešili. Máte rádi naše rozhovory na YouTube a chtěli byste podpořit Klenoty života i své oblíbené hosty? Pokračujte s námi k prémiovému obsahu na webu svobodnatelevize.info/premium, kde můžeme hovořit svobodně i o YouTubem cenzurovaných tématech. Najdete tam také pokračování tohoto rozhovoru s Ivanou Dolinskou a Petrem Tichým, kde rozebíráme vše, co se týká přechodu na pránu. Velice děkujeme všem divákům, kteří jsou v prémiové sekci s námi.
S vaší podporou může náš projekt lépe fungovat. Tak teď jsme hovořili o tom, jaké jsou změny na úrovni vědomí a jak se to promítá v tom těle. Taky zásadně je to úplně odlišné, opačné. Člověk na dietě vlastně v momentě, kdy přestává jíst nebo na půstu, tak stravuje svalovinu a zůstávají tuky. Tělo je moudré a nechává si tuky na potom jako pozdější zdroj energie. A to je sranda, že člověk po dietě vlastně vůbec není jakoby pěkný. Vlastně mu zůstane neforemné tělo a vlastně ty buňky jsou hladové a po skončení diety vlastně člověk nabíde zpátky během krátké chvíle. A na práně je to úplně opačně, že tělo se zbaví okamžitě přebytečných tuků, které vlastně nepotřebuje, protože prána není snídaně, oběd, večeře, ale prána je trvalý napojení na zdroje energie. Takže to všechno to odchází, jako ty tuky zbytečné, které jsou. Jo, a lidi se vždycky bojí, co když na té práně zhubnu, já se musím vykrmit. Tělo si vždycky udělá svoji váhu, nechme to na tělo, neřešme to. A když to necháme na tělo, tak ono si to udělá úplně ideálně pro to tělo. Takže když mu to nekecáme, tak je to nejlepší. Člověk pak zůstane na optimální váze. Úplně na té ideální. A ještě se to přesně mění. Když začnu běhat dlouhé tratě, shodím, ne protože běhám dlouhé tratě a nejím, ale protože tělo se líp běhá s tím lehčím tělem. Jasně. Když začnu zvedat těžké činky, tak tělo nabíde svalovinu velice rychle, protože potřebuje se s tím vypořádat, co já mu naložím. No, takže i v průběhu života, jakkoliv člověk naloží vlastně se svým dnem, když začnu běhat se psem, cokoliv dělat, narodí se miminko, všechno vlastně se projeví na tom těle v té hmotě, že to tělo si přizpůsobí tomu, aby zvládalo tu situaci. Z čeho pramení pocit hladu? Ano, říká, že to pocit nejvíc ze strachu, že nebude. A pak samozřejmě chci vysvětlit, máme dva druhy hladu. Máme hlad, který známe z historie, z nedostatku, z toho, že lidi umírali hlady, války a katastrofy a kdo ví co všechno. A pak máme hlad, který přichází 2 až 3 hodiny po jídle, kdy je to práce svalu, žaludku. A tyhle dva hlady zaměňujeme za ten, dáváme do jednoho. A pak je tam spousta nedorozumění a strachu. Takže když to člověk uvědomí, tak taky jako uvidí za oponu toho strachu a dokáže být v klidu, když je jakože hlad, když žaludek volá. Ptala jsem si, jestli potřebujeme jíst, ale o tobě je známo, že i nepiješ, tak ano. Potřebujeme pít? Zase je to jak s tím jídlem. Když tomu věříme a když naše tělo na to funguje a potřebujeme tu vodu do sebe dostat, ani já nežiju bez vody. Vodu musíme mít všichni a jsme vlastně většina, 80% se říká, ano. Těla je voda. Takže já nemám pitný režim už několik let a to je ještě méně uvěřitelné než s tím jídlem a vlastně, kdyby to nebyla pravda, tak to neříkám a jsem ochotný to kdykoliv jako dokázat někomu, kdo bude chtít tu pravdu vidět. A bez jídla se dá vydržet měsíce. To s váma nikdo tak dlouho čekat nebude. Ale vlastně bez vody je to otázka dnů. A já jsem prostě připravený, ochotný a tvrdím, že nemám pitný režim, nepotřebuju ho, ale zároveň tvrdím, že mám v sobě dostatek vody, tak jako všichni ostatní, akorát tu vodu přijímám jiným způsobem než pitím. Jo, takže zase je to, vždycky je to půl pravdy a půl ne. Někdo říká, on nejí a je dobrý. To je pravda, ale ne, že on nejí, ale on nejí, protože vyměnil energii za jinou energii. Teďka on nepije a žije. To je nesmysl. Takhle to je nesmysl, že je to podané. Ale když řekne, on nepije a přijímá vodu do těla jiným způsobem, tak už se to dá pochopit, aspoň nebo přímo i líp. Jo, takže my máme výživu, i když nejíme, a mám vodu, i když nepiju. A jakým způsobem přijímáš vodu do těla? No, pochopil jsem, že ji přijímám kůží nejvíc a dechem. Jo? Takže vzdušná vlhkost. A úplně to cítím, když jsem u moře, u oceánu, kde je 80% vlhkost, tak tam chodím vlastně i na malou často, protože mám té vody víc, než potřebuju, to tělo usaje. A když jsem v suchém prostředí, v suchém prostoru, v divadle, v nějakém sklepě, prostě kde jsou sklady, kde je sucho, ústřední topení, prach, tak tam cítím jako pocit žízně. No? Takže vnímám vlastně ty jednotlivé druhy prostředí, vnímám úplně všechno. Tělo se stane citlivým. Jo? Ale dokážu si dát, víc mě osvěží, když si dám ruce do džberu s vodou, než kdybych se napil. Už takhle to mám. To tělo si prostě přizpůsobí. Ale je to dané zase tím stavem vědomí, které máme, anebo které mám. Není to, že přestanu pít, protože chci být pranik a pak teď uvidíte a za 5 dní člověk umře. No.
Já bych se teď chtěla zeptat na vaše příběhy s pránou. Kdy jste se poprvé doslechli o práně? Tak já řeknu dřív. Já jsem sledoval občanské sdružení Goša a byl tam Henry Montfort, byl tam s ním rozhovor a já jsem o práně předtím nikdy neslyšel. A když někdo řekl, že byl někdo na půstu, anebo že dlouho vydržel bez jídla, tak jsem říkal, to jsou blázni, proč to dělají, to nemá žádný smysl, jsou slabí a takhle tohle cestou bych nechtěl jít. A teďka Montfort říkal něco jiného, že vynechám jídlo a budu mít sílu. A bylo to nepravděpodobné a nikdy jsem o tom neslyšel a nikdy nás takhle neučili, že by to takhle mohlo fungovat. Ale když to říkal on, tak jsem mu to věřil. A v momentě jsem si říkal, jestli je něco takového, tak tohle chci zažít. A úplně každá buňka ve mně rezonovala, že ano. Takže to byl taky první můj kontakt jako s tímto. A kdyby to řekl kdokoliv jiný, tak mu snad nevěřím, ale Montfortovi jsem to věřil. Prostě. To bylo v tom cítit. A ty, Ivo, kdy jsi poprvé doslechla o práně? Ja som pracovala s energetickými liečeniami, terapiami asi od 20 rokov. Najprv reiki, šambala, potom theta healing a rôzne kineziológie a tak ďalej. A pracovala som ako terapeutka. Dostala som sa ku knížkam od Jasmohin. A bolo to teda už dosť dávno, 17 rokov dozadu. A mňa úplne fascinovala tá energia. A zistila som následne, že je živená pranickou výživou a mňa fascinovali tie jej svetelné meditácie, liečenia, ktoré som si robila sama pre seba. A vtedy som sa začala s tým hrať, s tou energiou a začala som si skúšať určite dýchacie techniky a zistila som, že môžem nahradiť moje obedné prestávky v práci touto výživou. A zistila som, že to funguje. A následne na to ma oslovili dvaja manželský pár, ktorý načítava duše a poslali mi e-mail, že som jedna z 12 duchovných bytostí, ktoré majú pozdvihnúť Slovensko. A že načítali všetkých a že nás majú spojiť. A tak sme sa spojili. Ja som vtedy mala terapeutickú miestnosť, solnú jaskyňu v Bratislave a všetkých týchto 12 bytostí, ľudí zo Slovenska sme sa tam stretávali. A jeden z nich bol Peter Starec a slovenský pránik. A vtedy som sa prvý raz stretla naživo s človekom, ktorý je plne živený pranickou energiou. A spriatelili sme sa a pobývali sme spolu dosť času a videla som, že je to skutočne možné, že je pravdivý a že každá bunka nášho tela je vlastne kompletne celistvá. A vtedy som pocítila tú skutočnú pranickú energiu. Mohlo to byť 10-12 rokov dozadu. Nepamätám si to, kedy presne, ale tak nejak. A vtedy som plne vedela, že keď bude treba, tak viem byť plne vyživovaná pranickou energiou. Keď príde vojna, hladovor, hocičo, tak som mala taký dobrý pocit na duši, že som sa rozpamätala, že áno. Že viem, že moje telo dokáže byť plne živené pranickou energiou a že nepotrebujem žiť z jedla. Ale bola som ešte mladá, chcela som si jedlo užiť a nevidela som vôbec lákavú tú predstavu žiť asketickým spôsobom života bez ochutnávania. Milovala som grilovačky, varenie, hostenie, bývala som v lese, tam som proste si kuchtila, bavilo ma to. A ja som videla iba túto cestu prány. Tú asketickú. Vtedy boli známi tí pránici, ktorí nehovorili o tom, že je možné vlastne k tomu ochutnávať alebo si jedlo v malom pomere vlastne nechať v živote. Ale tá informácia na mentálnej úrovni ma oslobodila. Oslobodila ma od toho strachu o prežitie. Ale nerealizovala som ju fyzicky. A zrazu, jak som pracovala ako terapeutka, ako vlastne s týmito všelijakými emočnými liečeniami, uzdravovaniami, pracovala som na sebe aj s ľuďmi, tak som zistila, že sa napájam na určité sféry a cítim sa tam plne vyživená. Ale ako náhle som z meditácií vyšla, tak som sa najedla. A pribrala som 25 kg v priebehu pár rokov. A moje telo chytilo všetky alergie, intolerancie na jedlo, bolo mi zle, ťažko, bola som neustále unavená a už som mala stále zápaly, bola som stále chorá. A už som z toho nevidela cestu von. Riešila som to dietami, keto dietami, neviem akými, kapustovými, všelijakými.
A nič nefungovalo. Bola som na všetkých metadiagnostikách. Nič nefungovalo. A zrazu pred 4 rokmi tak nejak ma začalo vypínať mentálne zo všetkých systémov, vier, dogiem, terapii, techniky, postupov, liečení, vo všetkom, čo som poznala, všetko, čo som robila, všetky moje terapie. Zrazu mi nič nefungovalo a ostalo iba veľké ticho. A prišla korona. A ja som vedela, že to je ono. To je ten veľký reset, ktorý nastal. Minimálne pre mňa. A tak aj bolo. Ostala som v lese, bývam v lese, teda už nie, ale teraz bývame všade. Ale mala som domček v lese, aj mám. A tam som vlastne meditovala pod stromami. A zrazu som si požiadala, moja duša požiadala v meditácii, že ak existuje najliečivejšia energia vo vesmíre, nech mi je ukázaná. Lebo mi bolo tak ľúto za tým krásnym stavom nirvány, ktorý som zažívala predtým, keď som pracovala energeticky s ľuďmi. A na druhý deň som sa zobudila a prestala som byť hladná. Mňa budil hlad dovtedy. Ja som nevedela vydržať viac ako deň bez jedla. Ja som nevedela pôstovať. Ja som bola závislá, veľmi závislá na jedle. Ešte som jedla mäso. Mala som tú keto dietu. Ja som vlastne mohla jesť už iba mäso, zeleninu a nejaké druhy obilia. Lebo moje telo bolo alergické. Skoro na všetko. Mala som alergiu aj na slnko. A bolo to veľmi nepríjemné. Bola som neustále unavená, bolo mi zle. A zrazu som sa zobudila, nebola som hladná. Ale neprikladala som tomu význam a trvalo to niekoľko týždňov, že mi stačilo iba obed, alebo mi stačila iba večera, alebo mi stačil na večeru šalát, čo predtým nebolo možné proste. A vtedy ma zavolala kamarátka Katka Soleil na Hvar, na dovolenku v lete. Ja som vtedy školila firmy a práve som sa dostala, 2 týždne som mala voľno, tak na ten termín som povedala, že Kati, idem k tebe. A ona, že Ivi, tu mám práve obsadené, ale jediné, čo je tu voľné v tejto dedine, je pranický prechod, ktorý tu robí Peter Tichý. A moja celá duša začala spievať, mala som zimom riavky všade, pusiu kožu a vedela som, že to je tá energia, ktorú si moja duša zavolala. A tak aj bolo. Odkedy už som vedela, že idem na pranický prechod, tak som prestala jesť, už som prestala byť hladná. Ešte prišli také tie chvíle, že také tie strachiega a také, že to fakt budem bez jedla, ale oslobodila ma jedna vec a tým oslobodzujeme aj my ostatných a to, že prána je sloboda a môžeš ďalej jesť. Môžeš si ďalej nechať jedlo v akejkoľvek podobe. Ale tá energetika sa ti tak zmení, že prirodzene začneš vyhľadávať jemnejšie formy výživy. To znamená, že nemáš hlad. Ja kebyže mám hlad, ja v živote neprejdem. Ani skoro nikto. Ja som povedala, že Peťovi, ako náhle budem mať hlad, ja sa najem. Ako náhle budem smedná, ja sa napijem. A tak je doteraz. Ja kebyže som hladná, ja sa najem. Kebyže som smedná, ja sa napijem. A procesy tela nechávame plne na telo a tá energia nás vyživí. To znamená, keď sme hladní, jedzme. Keď sme smední, píme. Keď nie sme hladní, nejedzme. Keď nie sme smední, nepíme. A to je všetko. A tak som prešla. Ja som od prvého dňa, čo sme sa s Peťom stretli, prestala byť hladná. Ešte som pila, samozrejme tie prvé týždne som pila aj 2-3 litre vody a potom, jak som prestala jesť, tak sa znížila spotreba vody na pol litra možno. Teraz ako tak nejak fungujeme. A mení sa to samozrejme v čase. Keď pracujeme s ľuďmi a sme s ľuďmi, tak ja pijem vodu. Aj keď ako sa premiestňujeme z kontinentov. Si můžu, tak vlastně vždycky si vzpomene Iva na vodu, když kojí. Pokaždé, nikdy si jako nepřipraví vodu a jde kojit a vždycky kojí a pak zjistí, že má vlastně žízeň, takže mě vždycky poprosí, ať jí podám vodu, pohár vody. Tak já u český pohár je jako, že něco někdo vyhraje, tak když mi řekne pohár vody, tak vždycky tak a pak vždycky mi to taky překvapí vlastně. Že to kojení... Áno, to kojení, to je samostatná kapitola, takže áno, dodávam. A toto bol môj vlastne stret s pránou, ktorý bol úplne prirodzený. A ja som ale cieľene išla na pobyt s tým, že ja som hovorila Peťovi a stále to hovorím, že ja jesť ďalej budem. Ja chcem jesť. Iba, že to bol ten presne opačný psychologický efekt, že ja som mala ten veľmi striktný pránický prechod, že mne prestalo chutiť zo dňa na deň. Veľa ľudí to má postupne, že postupne znižuje príjem stravy, ale ja som mala byť rýchlo pripravená do služby a mala som to mať takto veľmi zrýchlené, tak som mala veľmi silnú očistu a v podstate už tretí deň na pobyte som bola v
plne vedomo vyživovaná, bez výkyvov energie a tak ďalej. Tie 3 dni boli také čistiace, to preto máme aj tie pobyty, tie prvé dni spolu, lebo to sú také najsilnejšie aj fyzické, aj emočné očisty. Keď človek prechádza, celá energetika sa mení a aj fyzicky samozrejme z telička sa vyplavuje, takže niekto potrebuje viac oddychovať, je dobrý pobyt v prírode, v kľude, v skupine, ktorá nás drží a tak ďalej. Robíme tie aktivácie, to je najdôležitejšie. Ja bych chtěl říct, že z hosenky se stává motýl v tu chvíli. A ještě to není, už to není hosenka, ještě to není motýl. A je to velmi zranitelné období a prostě takové, které se musí, jak říkají, váči čikat ten člověk. Jo, to je unavený, ať si lehne, to mu je zima, ať se obleče, doma něco chuť, ať si dá. Není to porušení ničeho, ale je to podržení vlastně toho člověka. Jo? Protože tam už by pak nebyla zase ta svoboda, že jo, pokud by se řeklo, nesmíš jíst. A proto to aj nefunguje. To je z otroctví do otroctví. No. Jo, někdo říká, já miluju jídlo, já bych nemohl přejít na pránu. A já říkám, Ivi, jestli miluješ jídlo, tak pojď na pránu, protože tam vlastně ho budeš milovat teprve, protože ho nemusíš mít, protože lidi, kteří musí jíst jídlo, aby přežili, aby žili, tak to už není, že ho milujou, ale vlastně jsou v otroctví, jsou v závislosti na tom jídle. A když přijdu na pránu a nesmím jíst, tak přijdu ze závislosti do druhého otroctví, do další závislosti. Tak to nemá smysl. Potom je to na té práně, to potom spíš asi není vůbec o kvantitě, ale je to spíš jako o kvalitě, o těch chutích, o tom... Bavili jsme se degustovat. Degustátoři. Nikdo neřekne, že degustátor vín je alkoholik nebo opilec, anebo že pije. Je to prostě degustátor, musí být střízlivý, musí vnímat ty chutě a musí to přesně akorát. I když motýl poletuje a cucá nektar, tak to je pranik, prostě poletuje a ochutnává. Jo? Ale v momentě, kdy toho množství dá víc, tak už mu to je na újmu. Jo? Takže když někdo řekne, jí 120 gramů něčeho obden, je na práně, tak každý řekne, on žije z těch 120 gramů obden. Ne, on žije z prány a těch 120 gramů dobrodky má na chuť na to poletování. Vlastně. No, někdo by mohl třeba říct, že člověk na práně nebo muž na práně musí mít málo síly, musí být unavený a tak dále. Žena. Ale, nebo žena, ano, samozřejmě. Ale ty si příkladem toho, že to tak není, že sportuješ a vzpíráš. Můžeš nám něco k tomu říct? Můžu. Vzpírám, sportuju, ale největší makačka jakoby je fyzická práce, protože když jdu na trénink, jdu na 40 minut, ale když chlap pracuje na stavbě 10-12 hodin denně a dokáže to, teďka u nás přišel chlapisko, jak hora dělá zahrady a valí kameny a víc takových lidí a může a funguje a je odpočatý víc jak chlapí, kteří se jdou najet, tak tam jde vidět nejvíc u práce, u fyzické, náročné, těžké práce, tesaři a tak dále, nebo zedníci prostě a jsou takový už lidi, že to opravdu funguje. A sport, vrcholový sport je další taková krásná ukázka, že to funguje. Já jsem začal vrcholově sportovat před 7 lety, to už jsem byl na práně, začal jsem dělat silový trojboj, vzpírání a udělal jsem obrovské pokroky během krátké chvíle, protože to tělo obrovsky krásně funguje, regeneruje a tak dále. Takže to bylo úplně úspěch, to byl velký úspěch. Všechno se dělo velice rychle, 10krát rychleji než u běžného sportovce. Ten výkon a ten progres, bylo to parádní, užíval jsem si to. A tenkrát před 7 lety jsem se tomu trochu pousmál, že mě stačí v mojí váhové kategorii, vlastně mám nízkou váhu, protože všechno jde z člověka ven a pryč to nemá být, tak jsem si říkal, počkám pár let a budu si chodit už jenom pro medaile, protože už nebudu mít žádného soupeře. No a teď jsem byl právě přihlášený, z Tenerife jsem se přihlásil přes kluky Český svaz silového trojboje na mrtvý tah vlastně teďka to bylo v Karviné, ale nemohli jsme dojet, protože jsme čekali na doklad cestovní pro malého, tak jsem to nestihl a kdybych přijel, tak bych pravděpodobně zase vyhrál a měl jsem tam jednoho soupeře. Takže mě stačí fakt akorát čekat, ale já bych ani nemusel nic zdvíhat, ale to by zase nebylo ono. Takže u toho sportu zdvíhám a před rokem mě motivoval můj syn a jeho bratranec, byli za náma na Tenerife, šel jsem s nima do posilovny, už jsem ani do posilovny moc chodit nechtěl, chytlo mě to, takže teď vlastně 10 měsíců cvičím a opravdu jsem se dostal do takové výkonnosti, že už pohlížím na
světový rekord v tom mrtvém tahu. A není to, jestli ho udělám nebo neudělám, ale je to otázka času. Když tomu budu věnovat pozornost a energii, tak je to otázka času, kdy to přijde. A to mě baví. To lidské tělo, jaké dokáže pokroky a jak může fungovat, když ne, že bez jídla, ale při lepší energii, než která vzniká trávením jídlem. A že to jde. Takže já nejedu bez jídla a bez vody, mám dostatek vody, dostatek vláhy, dostatek vlhkosti, tělo perfektně funguje a mám perfektní výživu, přesně dané množství v přesnou chvíli, kterou vlastně prožívám. Jak dlouho jsi na práně? 7. prosince 2015 jsem se rozhodl. 9 let zhruba? Zhruba. A ty, Ivo? Ja teraz budeme 3. rok, 2.7. 3. rok. A bez vody si... To bude 3 nebo 4 roky. Bez toho pitného režimu. Ano, bez pitného režimu, to bude 3 nebo 4 roky a tomu už předcházelo, to nebylo, že bych se rozhodl, ale já jsem vlastně ještě dělal u policie a ráno jsem si dal flašku vody do dveří od auta a prostě běžný výkon služby, jak se říká u nás. A večer jsem si bral věci z auta a šel jsem domů a vždycky jsem na tu flašku viděl jsem, že tam skoro nebylo. A někdy vůbec nebylo, jsem na to úplně zapomněl. Já jsem si říkal, já bych určitě nemusel ani pít. A vím, že někteří právníci to říkají, že to člověk nemusí, ale neměl jsem tu odvahu vůbec nepít a nebrat si vodu, protože všichni říkají, že selžou ledviny a zdravotní problémy a nechtěl jsem nic riskovat. Ale když ta flaška tam furt zůstávala plná, tak jsem si říkal, něco na tom bude. Ale nechám to tak, není to důležité. Já, když jsem přicházel na práno, tak jsem vůbec ani neřešil vodu. Všichni se, jako spousta lidí říká, to nesmíš ani pít. Já říkám, fakt, já jsem to nevěděl. A když to nevíš, tak to nepotřebuješ. Jasně. Ale stala se mi taková věc, že jsem byl v Řecku na dovolené v Horku a chtěl jsem natočit crossfitový trénink hodinový a přesně to zapadalo, už bylo přesně to sluníčko, byl ten přesný čas, abych to zvládl, tu hodinu. A já jsem zjistil, že jsem si zapomněl pití. A my jsme byli 30 kilometrů od toho místa, kde jsem to pití měl a jinde nebylo kde ho sehnat. Říkám, tak teď se to projeví. Je to v háji, nemám pití, teď budu hodinu tady trénovat, je tam spousta běhání, kliky, dřepy, sklapovačky, takže hrazda. Takže teď, když to nemám to pití, tak teda pojďme do toho a teď se ukáže, jestli je to pravda. Oddělal jsem si ten hodinový trénink, měl jsem žízeň a říkal jsem si, že pak se půjdu napít a pořád to pití nebylo k mání, tak jsem si říkal, že se půjdu aspoň zaplavat, umočit se, ani to se mi nechtělo. Jak jsem byl malinko spocený, tak prostě to přešlo. Takže já jsem si říkal, napiju se, až přijedu domů, jako do ubytování, a když jsem byl, tak už jsem žízeň neměl. Tak jsem říkal, už to dělat teda nebudu, počkám, až bude další žízeň. A už jako nebylo. Takže takový styl, že to vlastně to tělo si proto přišlo samo až časem, až po, já nevím, 5 letech, kdy jsem byl na práně, že vůbec to člověk nemusí jakoby řešit, kdy přestane pít. A to je to samé s jídlem. Já můžu zmenšovat porce ne tlakem, ale vlastně jenom čekat, až to tělo toho chce míň a míň. Že to může být nenásilný, absolutně nenásilný proces na roky. Jo, nemusí to být naraz, tak teď jsem týden na kurzu a teď chci být 100% vyživovaný pranicky. A jak říká Iva, ne každý to má vůbec v poslání své duše se 100% vyživovat pranicky. Není to ani důležité, kolik toho do sebe dám, ale ten stav vědomí je důležitý a ten netrvalý. Jde to opravdu pak takhle přirozeně. Ano. No to má jíst. Ano. Ale tam je, jako mi vyvstává teda jako velmi důležitý umět poslouchat to svoje tělo a vědět teda, jestli toto je hlad, nebo to není hlad, jo? To není ani umění, ale to je jenom pustit to ego. Protože ego tomu jenom brání. Když cítím, že jsem hladný, tak to cítí to celé tělo, nebo šíznivý. A teďka se nejdu napít, protože ne já jsem praník, anebo já chci tu pránu, tak to už ego. Normálně prostě mám žízeň, napiju se, mám hlad, dojím se, není to problém. Doživím se, nemám výživu, necítím se dobře, tak se dovyživím. Ale když mi někdo volá nám tak krásný jeden příklad uvedu, volá nám 60letý kluk, dneska už vlastně na práně, úžasný chlapík a říká, po kurzu byl několik týdnů a říká, Peťo, vy to nádherně děláte, jste pravdiví, je to všecko ono, ale víš, já asi začnu jíst. A já říkám, tak dobře, ale nejes knedlíky, rohlíky, těstoviny, takové věci, co my známe. Prázdnou hmotu. Dej si, jestli potřebuješ výživu na to, aby se zvyživil, tak si kup ořechy, med, kup si naklíčovací misku, nech si naklíčit věci, krásné čokoládu 100% nebo 90% kakaové buby. Tyhle věci si dávej, aby se zvyživil.
A druhý den mi volá, víš, Peťko, já jsem zjistil, že jsem dostal jenom strach a spanikařil jsem, že tohle vlastně nepotřebuji. Jo? Takže i tohle je dobré, že ano, dej si. A v momentě, kdy já si můžu dát a vím to, tak se mi uleví a nemusím. On ten strach pak asi jako pramení z toho nesmíš, odejde. Protože ty si vlastně i říkala mimo kameru ještě, že jsi si i nosila sebou dlouhou dobu, nebo ještě možná dneska si nosíš sebou něco malého k jídlu, nějakou vodu. Ano. Asi pro ten pocit, že si vždycky můžeš dát, ne? Pre mňa je tá sloboda najdôležitejšia a ja som ešte teda prvé mesiace nejak ako úplne nepochopila, neprijala úplne všade, že vlastne vážne som trvalo udržateľne vyživovaná pránou, pre istotu som si zobrala. Ale ja som aj chcela mať tú slobodu. Ja som vlastne si uvedomila, že ja milujem jedlo a skutočne naprávne sa to prejavilo naplno, že predtým ja som bola závislá na jedle. To znamená, že ja som skutočne nemohla milovať to jedlo, lebo za prvé mi to robilo zdravotné problémy, za druhé som mala únavu, za tretie som bola závislá a ovládalo ma to. To jedlo bolo silnejšie ako ja pred prechodom na pránu. To znamená, nebyť to jedlo, ja by som mala bolesti, ja by som bola hladná, ja by som možno zomrela. Kebyže sa nenajem, keď nie som vyživovaná pranicky. A ja nemôžem milovať ruku, ktorá ma bije. To znamená, ja som nemohla milovať niečo, čo mi ubližovalo. A skutočne láska k životu a láska aj k jedlu a všetkému, čo je stvorené, príde až na tej práne. Kvôli tomu, že tam skutočne zistíš, že to nepotrebuješ k životu, ale miluješ to ako kvetinku napríklad. To znamená, môžeš sa ňou kochať, môžeš si ju otrhnúť, môžeš si ju ovoňať, ale nemusíš ju mať. To znamená, je to slobodná vlastne tá láska k tomu jedlu, že my si môžeme ochutnať a samozrejme tie programy, kým sa všetky tie celospoločenské programy ako odprogramujú, uvoľnia, tak to je ďalší náročný proces. Prechod na pránu netrvá týždeň. Je to dlhotrvajúci proces, kým vlastne všetky tie úrovne zbúrame. A hlavně to je vývoj a to nikdy nekončí vlastně ten přechod. Ten přechod jako takový je další stupeň dalšího vývoje. Vědomí se rozšiřuje do nekonečna, tam nejsou žádné hranice. A to zjemňování úplně veškerých těl, které máme a chutí a všeho a vůní, to je prostě trvalý proces vývoje, rozvoje a je to pěkné, jako tam není nikdy konec. Nemáš konec, pořád to někam se směřuje. A to je dobrodružství úplné, jako kam to dotáhneme jednou. Preto skôr tomu hovoríme, že tento celý proces, ktorým vedieme, ktorý robíme, ktorý sa nám deje s Peťom, je posun. Posun vedomia. A prána je iba taká základná vlastne zložka toho procesu. A my tomu hovoríme, že prána ako slovo, prána ako energia, živá prána je ako taká tá vlajočka, ktorá ukazuje východ z Matrixu. Lebo tí, ktorí už pocítia energiu pranickej výživy a dokážu s tým rezonovať, to nie je na racionálnej úrovni. To je na tej duchovnej úrovni, že tá duša sa rozpamätá. Celá bytosť sa rozpamätá. Keď im povieme, že dokážeme prežiť aj bez potreby príjmania hmotnej stravy. A keď to tá duša cíti, tak si rozpomenie, že áno, toto je moja skutočná podstata a mojou skutočnou podstatou nie je ten chleba s maslom. A ono nedokáže vyživiť všetky zložky, ktorým ja som. A keď toto sa rozpozná, tak vtedy tá duša pocíti volanie k pranickej výžive. A to je vlastne ten východ z Matrixu. Tá pranická výživa je základ výživy všetkých duchovných bytostí, kam smerujeme. Ale je to základ a je to výživa. Ale to, čo sa deje za tým, je to iba jedna z mnohých následkov, ktorý sa udeje pri zmene vedomia. A není to jenom o tom, že jsme schopni přežít, ale že jsme schopni žít líp na lepší energie. A to je ještě úplně dobrá zpráva. A potom jsou někteří, kteří si myslí, že jsme z opice a pro ty to ještě není. Ty mají ještě chvilku čas. Ale já jsem si to myslel taky na základní škole. My jsme to měli nakreslené na stěně a i pan ředitel se tvářil, že je to pravda, že tomu věří a to byl vzdělaný člověk a všichni k němu vzlíželi. Takže když tomu věřil ředitel, tak já jsem tomu věřil taky. I když se mi to zdálo divné, že byla malá opička, větší opička, ještě větší opice, největší opice a pak najednou člověk. A mě si říkal, ale
Kde je důkaz, že tady z té malé opice je ta větší opice? Tam nebyl ten spojovací článek, už jako děcko mi to bylo divné. Ale když tomu všichni věřili, tak jsem tomu taky uvěřil. Teda. Tak jsem netrhal partu, ale je to tak. Věříme pak jako společnost prostě lidem, nebo jako věcem, který... A pak věříme, že musíme jíst, jinak umřeme, a ono to pak fakt takhle je. A že když nebudeme jíst maso, takže neporosteme, a že nebudeme mít energii. A svaly. Ale keď tomu uveríme, tak to tak skutočne je. Ano, stává se to realitu. Je to program. A pak pěstujeme bíky na svalovinu, na maso, a ty bíci jí trávu. A nám to nepřijde divné. My si myslíme, že musíme z něčí svaly, maso jsou svaly něčí, že musíme jíst svaly, aby jsme měli svaly. Ale ten bík, kterého pěstujeme na tu svalovinu, jí trávu. A nikomu to nepřijde divné. Nám jo. Už jo. Tak hovořili jsme o vašich jaksi jednotlivých příbězích s pránou, ale pak v určitou chvíli došlo k vašemu spojení. Ano. K jedinečnému spojení. Příběh právě té prány. Tady pokračuje příběh. Ano. Jak to bylo vedeno, to vaše spojení? Vedeno to bylo tak, že ja som bola vedená k tej práne a dovedlo nás to na to miesto, kde sme sa s Peťom stretli a kde som zažila ja ten môj skutočný pránický prechod. Hovoríme tomu, že je to vlastne kompletný, lebo už mentálne to hralo tá energia, ono aj tá príprava na mentálnej emočnej úrovni u ľudí je ešte pred napríklad našimi pobytmi, ale na tom pobyte sa to urobí, ako keby mi to hovorilo, kompletne. Je veľmi dôležitý prechod cez to telo. No a my keď sme sa stretli s Peťom, tak sme pocítili obaja vlastne i hneď veľkú blízkosť. A jak som spomínala, ja vlastne už mi chodili vedenia aj predtým. Prvú noc, čo som vlastne spala na hvare, som mala samostatnú izbu, tak mi prišlo kompletné vedenie, mala som vlastne prorocký sen a videla som celú našu budúcnosť na najbližších pár rokov, že s Petrom budeme tvoriť pár a budeme partneri na našich pobytoch, budeme robiť spoločné aktivácie, budeme robiť spoločné poslanie. A ešte som sa ráno zobudila, že to snad nie je možné, proste úplne rozdielne životy a všetko, ale tá energia nás dala dokopy v podstate i hneď a už sme vedeli, že áno. Ja som sa tretí deň Petra opýtala, som pozerala do očí a že ty si môj muž? On že ja neviem, som. A ja že bože, to som v živote mužovi nepovedala tretí deň. Ako? A já jsem druhý den šel kolem jejího pokoje, k její místu, samostatný pokoj, a já jsem jí řekl, ty tady máš pěkně, já se k tobě nastěhuju. A já jsem nechtěl se k žádné ženě stěhovat, ani jednu. Ale ještě větší bomba byla, že, nebo úplně jsem se lekl, že ona řekla, tak jo. To som tiež nečakala, ale to malo to bylo, jak kdyby jsme byli jako vedené loutky a nějaký předem dialog, který jsme my neslyšeli. Ne, no to vypadlo z té pusy. A my jsme to udělali, takže my spolu od druhého dne bydlíme. A žijeme. A pracujeme a všetko robíme vlastne spolu tretím už rokom a je to krása, je to vlastne tá synergia. Preto hovoríme, že 1 + 1 nie je 2. Ja som niesla určité energie, Peter nesie určité energie a spoločné aktivácie, spoločné procesy, čo robíme, a tie naše duše a tá naša bytosť, ktorá je, každá z nás, je neuveriteľne výživné, je to pre ľudí. Takže a pre nás, samozrejme. Takže my sa neuveriteľne doplňujeme s Peťom. A aj tá energia mužsko-ženská a yin a yang a celkovo, čo tam hrá, tak je o mnoho mocnejšie, ako keď sme pracovali každý sám s ľuďmi. My se neuvěřitelně doplňujeme, ale tím pádem je to pro ty lidi uvěřitelné, protože je to kompletní. Je to znát i tady, myslím, že určitě i diváci, že i k ním se to přenese, jako jak se doplňujete, jak je mezi váma energie. Ano. Mě ještě tam napadá k tomu jídlu, že to jídlo je vlastně určitým způsobem spojený s emocema. Že vlastně často zajídáme smutek a stres, strach. Je to v procentech vyjádřené dokonce. A mě tam k tomu prostě přichází, jestli tam nějakou roli nehraje nedostatek lásky celkově, co lidi mají mezi sebou. A že ti lidi to pak hledají v tom jídle. Že tím jídlem do sebe dostanou prostě tu lásku. Ano. To naplnění. Co k tomu? Já to řekne, ona to pěkně řekne.
Ono je to vlastne tá najväčšia podstata. My tomu hovoríme, že prána je láska a prána je sloboda. Doslova do písmena. Tá vyživujúca energia, ktorá vlastne tvorí nový život. Vlastne láska je tá energia, ktorá tvorí. Ktorá tvorí nový život. To znamená aj výživu. Takže je to tak. Láska je jedna z najvyšších vibrácií a my tomu aj hovoríme. Preto najjednoduchšie prechádzajú ľudia, ktorí žijú v láske, sú v láske, cítia lásku, žijú lásku, milujú a sú milovaní. A je to tá vyživujúca energia. Každý si pamätá ten stav zamilovanosti. A keď zrazu prestaneme mať hlad, alebo sme na dovolenke, je nám dobre, uvoľníme sa, doprajeme si, dovolíme si dovolenku a vtedy, keď sa vypneme a máme sa radi a máme radi druhých, tak zrazu zistíme, že máme menšiu potrebu jesť, zrazu nám stačí šalátik na obed na tej dovolenke, zrazu necítime hlad, keď sme zamilovaní. A to je veľmi podobný stav vlastne prechodu na pránu a bytia a žitia z pránické výživy. Akurát je tam jeden rozdíl, zamilovanost trvá jenom krátký okamžik, protože to je taková šupa, že to tělo by to ani nedrželo. To je vlastně obrana toho člověka, že zamilovaný nemůžeš být roky. To jsou fakt týdny, max měsíce. Chemický proces. Ale ta prána je právě na celý život. Tam je ten zásadní rozdíl a na práně se to vlastně pořád jakoby stupňuje. Je to úroveň vedomia vlastne, v ktorom ako to bytie, ten stav toho bytia, tak tam je vlastne tá výživa plná. Ako hovoríme, že vlastne je to úplne prirodzené pre určité úrovne vedomia, určité bytosti, ktoré žijú úplne z prány. Takže my vlastne iba sa naladzujeme na tú frekvenciu. A my sa každé ráno hovoríme, že jedinou našou povinnosťou je zobudiť sa a byť šťastný. Nebo ešte aj radostný. Radostný. Byť v tom stave. Hej. A krásna vec, byť v stave spokojnosti, to znamená spolupokojení. My sme teď veľmi často spokojení. Je vlastne pokojený, hej, vlastne, takže my sme neustále kojení. No to je tak spokojený. My sme presne neustále pokojení prírodou a vesmírom a vlastne všetkým živým, lebo tá spokojenosť je vlastne bytie spolupokojení. A už nie každý sám, ale je to vlastne kolektívna energia. Nebo spolu po vyživení, môžeme říct. Áno, samozrejme. No on ešte nemá takový ten jako pocit, že musí něco sněst, ale ví, že má se vyživit. Je to put. Ale je to presne ten pocit, ako keby sme boli živení matkou proste v tom brúšku, hej, počas tehotenstva. Je to presne ten stav, že to dieťa sa vôbec nestará, odkiaľ príde tá výživa a ako to má urobiť. My práve sa máme uvoľniť, preto aj tie naše pobyty a celé tie prechody sú o tom vypnúť, ako zapnúť. My najprv reštartujeme ten systém. To znamená, vypneme všetky tie programy a tie strachy a tie neuvoľnenia a to, že všetko musím zvládnuť sám a kontrolovať, ale práve sa dostanem do toho detského blaha, že je o mňa dokonale postarané. A že som vlastne v lone života. A mám tu životnú energiu stále prítomnú. Teďka mi jenom přišlo, že opravdu je to kolektivní energie a ta iniciace, ten začátek toho přechodu se děje v kolektivu. No, to vlastně mě Iva naučila a vlastně Slovani to mají tak, pokud si dosáhnou nějaké duchovního stupně, tak do určité fáze dokážu sám a na určitou hranici už to jenom v kolektivu. A to se musíme ještě naučit, protože spousta lidí volá, já bych přijel, ale já chci být sám. Nebo jak to mám doma udělat sám. Ale to je kolektivní věc vlastně. Takže to si člověk musí uvědomit, že se potřebujeme navzájem. I tady v tomto. Je to opak toho. Že ta skupina má vždycky větší sílu. Má jedinečnou sílu a jedinou sílu, aby se to podařilo. To nejde sám. Výjimečné případy, kdy to ten člověk má mít, má to dostat pro nějaký proces, aby se to dělo třeba dál, jak se to stalo třeba mně. Prostě nechci tady házet nějaké velké slova, ale prostě přišlo mi předvolání, povolání dělat prostě tohle. Ani jsem to nevěděl, ani jsem to nechtěl a byl jsem k tomu nasměrovaný a nikdo se mě skoro ani neptal vlastně. A nikdy jsem to ani dělat nechtěl. Já jsem chtěl být do konce života policajt a byl jsem s ním smířený a mi se to líbilo docela. Jo, takže, ale prostě jsou vyšší síly, které řeší vyšší věci a do toho my nevidíme. A Iva říká, je to větší jako my. A opravdu jsou také věci. Necítím se jako oběť, to v žádném případě, ale cítím, že je to vedené a že ten můj život není úplně tak extra můj, úplně ve všech oblastech. Ale můžu říct kdykoliv ne, ale nechci, protože cítím, že to je pravdivé. K těm vyšším silám a vyšším věcem se zeptám,
ty jsi zmínila už před natáčením, že vlastně od té doby, co jsi na práně, tak se ti otevřela jistá schopnost, která vlastně souvisí s tím vedením a s těmi vyššími silami. Chtěla bys o tom něco říct? Áno, vlastne na práne sa celkovo zvedomuje poslanie a nastavenie a všetky dary a schopnosti duše a zároveň aj úlohy. Postupne mi začalo prichádzať vedenie. Ja som vedela už aj predtým, v podstate aký typ energie nosím, aké schopnosti a úlohy plním, lebo v podstate už som sa tomu venovala, tomu uzdravovaniu energetickému už aj predtým. Ale to, čo sa otvorilo na práne, je neuveriteľná intuícia a vedenie. Ja som predtým pracovala s energetickým testom, kineziologickým, s intuíciou, aj som ju školila, ale ako náhle som pracovala sama so sebou, tak mi nevychádzali úplne vždy presné odpovede, hlavne čo sa týkalo zdravia. A čo sa týkalo klientov, vychádzalo mi to úžasne, ale ako náhle tam bolo trošku emócií, ega, alebo tlačenia, alebo strachu, tak nevychádzali presne intuitívne odpovede. Na prane sa udialo to, že jedno ráno som sa zobudila a začala som písať automatickým písmom. A prišlo mi vedenie, že je to energia akašických záznamov. A začalo mi chodiť vedenie odtedy. V podstate každé ráno som písala, nevedela som to často po sebe prečítať. Chodili mi vlastne vety, slova, strany. A boli to neuveriteľné informácie, ktoré vlastne mi bolo povedané, že sú pre naše vedenie s Peťom a pre naše skupiny. Takže väčšina z nich bolo vlastne pre nás súkromne. Niektoré som mala zverejniť, mám to aj na YouTube kanáli, aj na našom Facebookovom kanáli, ale chodilo mi vedenie. Prišlo to vlastne skrze akašické záznamy a potom priamo vlastne som sa spájala s vyšším ja, ktoré už normálne priamo komunikujeme a ešte občas pracujem aj skrze svalové testy a takisto je tam jasné, učíme to vlastne na našich pobytoch pre tie prebudené duše, ktoré už vlastne na základe toho môžu si aj krásne zvedomiť, aký môže byť ich prechod na pránu, akého sa majú vyživovať, aby to neriešili z ega, ale riešili skrze svoju intuíciu, skrze svoje telo a tie odpovede dostávali priamo z týchto vyšších zdrojov na seba. Lebo našim cieľom je, aby každý bol vlastne autonómna, slobodná bytosť a nespoliehal sa vlastne na druhých časom, aj keď si vieme pomôcť vzájomne, alebo bol sebestačný v tom, že mal vlastné napojenie na zdroj. Takže u nás nikto nikoho nelieči, nikto nikoho nevedie, neuzdravuje, neodpovedáme, ale každého učíme, ukazujeme, ako vlastne sám sa môže napojiť na svoj vlastný zdroj. To je tým celým cieľom. Aj emočne, aj energeticky, aj fyzicky. A to je to ono právě. To je ta podstata. A mě Iva moc pomohla, když vůbec se nevěděla, že se jde napojit na své vědomí a že můžu mít odpovědi na různé věci. Ona mi obrovsky pomohla, že se mám ptat svého vyššího já a člověk se ptá tak dlouho svého vyššího já a zjistí, že on je to vyšší já. To je nádherný proces, který je dlouhodobý, ale toto, jak člověk pochopí, jak ani nepochopí, ale uvědomí si to a prozře, že já jsem to vyšší já, tak už se vlastně neptá svého vyššího já, ale už se ptá. A pak to má teprve. Musí to člověk jakoby zažít. Ano, prožít si to. Když si to takhle jako poslechne od někoho, tak je to fajn, ale je to trénink. Ale musí si to zažít. Je to tréning. Ako keď chceš byť presne vrcholový športovec, tak takisto vlastne my s tým vedomo pracujeme a až sa to kotví do bežnej reality. Takisto aj tá pránická výživa, takisto všetko vlastne, s čím pracujeme, čomu dáme pozornosť. Tréning robí majstra, takže vlastne tým, že to trénujeme roky, tak zrazu sa to kotví a už tie odpovede chodia jasnejšie vedenie a už vieme, už to cítime počas bežných dní, už sa nemusíme pýtať na tie bežné záležitosti vyššieho ja, lebo vieme a cítime to a ešte k tomu je úžasné, že sme v tom dvaja, že máme spoločné vedenie, takže my si overujeme, že opýtaj sa na to a potom si overíme, hej, že či to je rovnaké a vieme, že máme i tam ísť napríklad. Máme spolupracovať s tým človekom. A nebo jestli tady máme do této kavárny na kafe, nebo máme dynam. Jestli tam to bude s láskou, tak sa hráme. Tak až tak si hrajeme a je to proste pořád hra. Ale je dôležité trénovať, lebo tam do toho potom často padá ego, ten začiatok, preto to neučíme oficiálne, nasmerujeme na tie zdroje. Moja mama je kineziologička, ja som to mala doma, ona to 3 roky študovala, aby pracovala s detičkami, ako odpovedať vlastne na záležitosti tela a fyzického zdravia, lebo nevedia odpovedať úplne priamo, nepamätajú si. Tá diagnostika je úžasná, keď natrafíte na človeka, ktorý vám vie odpovedať
na tieto veci skrze testovanie napríklad tela. Takže odporúčame kineziológiu One Brain odborného terapeuta, ktorý vám dokáže vydiagnostikovať napríklad cez telo aj určité traumy, ale aj fyzické záležitosti. Takže mali sme taký dobrý základ a je napríklad dobre sa trénovať tým, že sa pýtate na nedôležité veci na začiatok. Hej. Či vyjde teraz spoza rohu muž alebo žena prvá. Hej, to sú veci, ktoré vás nezaťažujú odpoveďou, ale vlastne vy do toho nevkladáte. A ještě bych začal, vlastně, že důležité je pro přechod na pránu je důležité ptát se těla, co tělo na to, protože tělo vlastně na to nejvíc odpovídá a projevuje se to na tom těle v té hmotě. A zároveň dechový nebo svalový test na tělo se dá nejdřív jako dostat do krve v té pravdivosti. Takže tím bych určitě začal, že ptát se těla, protože z začátku se ptám na záležitosti těla a ostatní záležitosti na své vyšší já. No, ale můžu začít tím tělem. Hovořili jsme tady o nějakých mýtech, které panují kolem prány a pranické výživy. Jsou ještě nějaký mýty, které jsme tady třeba nezmínili, které se k vám třeba jako dostávají? Chtěli byste k tomu něco říct? No, jak jsme se bavili, spousta lidí se bojí, že přestanou jíst a nepoznají rozdíl, jestli jsou na půstu nebo na práně a že si můžou ublížit. Tak vlastně to, že jsem nevyživený a že mám hlad a že mi není dobře a že jsem slabý, to člověk vždycky pozná. Ale tam je nebezpečí toho ega, že on to chce ten člověk urvat za každou cenu, tu pránu, a chce si to vybojovat tím nejezením. Tak to je nebezpečný člověk potom sám sobě. Takže pokud sám sebe sleduju a jsou k sobě upřímný, tak vidím, že buď je to špatně nebo dobře a přijmu to vlastně a dokážu to přijmout v tom, že můžu příště začít. Neberu to jako prohru, ale beru to jako zkušenost. Kdo to bere jako prohru, tak se snaží to vydržet co nejdéle. A všechno, co držím, jakoukoliv dietu, cokoliv, tak se ví, že nevydržím. Takže to je otázka času. Takže když jdu něco držet, tak vím, že prohraju už předem. Takže prostě jenom se sledovat a přijmout to. A mě obrovsky pomohlo. Já jsem tenkrát se rozhodl, že přejdu na pránu během jedné chvílky, kdy jsem si přečetl, že na pránu stačí 21 dní na přechod na pránu, což už dneska taky zbytečně jakože moc. To tenkrát platilo. Ale Montfort říkal, nebo je málo, ale Montfort říkal, že vlastně 3 roky se musím připravovat, zjemňovat, 2 až 3 roky. A pak, že nezaručí, že člověk přejde, anebo že ho převede. A já říkám, tak já 3 roky budu zjemňovat, pít šťávičky, budu slaboch, tenkrát z té pozice ještě, jak jsem to vnímal a vím, jak to teď vnímají lidi. Budu se omezovat, nejlepší roky života budu bez toho, co mám nejradši, a pak on mě ani nepřevede a nebo mi nezaručí, že se ve mně něco stane, tak to jsem si říkal, tak k tomu dám ještě čas, toto ještě není pro mě. Odsunul jsem to úplně. A když jsem zjistil, že stačí ne 3 roky, ale 3 týdny, tak hned mi proběhla hlavou myšlenka, tak to je v pohodě. Když to nevyjde první měsíc, tak můžu další měsíc. Já vlastně můžu 12krát do roka zkusit přechod na pránu, budu tady ještě pár desítek let, krát 12, teď těch pokusů je neomezeně mnoho vlastně, teď o to vůbec vlastně nejde. A to jsem se obrovsky uklidnil a to je velmi důležité, aby ten člověk se uklidnil a neměl strach. Že vlastně fakt o nic nejde. Jedu na týden na kurz a nikoho nebude nikdo pronásledovat za to, že nepřešel, za to, že není 100% vyživovaný pranicky. Stejně ta energie si to udělala sama a ta zodpovědnost toho člověka, který tam přijede, je už splněna tím, že přijel. Jo, a nemusí si to vůbec vycvičit, zasloužit, je to dar. A dar se nemusí nijak zasluhovat. Ani si ho nemůžu reklamovat nebo nárokovat, že on dostal víc a já míň, jak je to možné a tam ti dostali tolik a co teďka se vlastně děje. Takže prostě dar se nereklamuje, dar se přijímá, dar se nedá vynutit, vycvičit, zasloužit. Boží dar. Je to boží. A boží dar už vůbec ne. Já bych chtěla v tuhle chvíli pozvat diváky, které tohleto téma zajímá. Zajímá je právě třeba konkrétně ten přechod na pránu, aby s námi pokračovali i do prémiové sekce na Svobodné televizi. Tady dole vidíte odkaz, kde budeme pokračovat v tomhle rozhovoru s Péťou a s Ivankou. A budu se jich tam ptát i třeba na nějaké citlivější otázky ohledně prány a pránické výživy. A vám dám ještě poslední otázku. Co je to nejvíc, co jste přechodem na pránickou výživu získal? Já to řeknu velice rychle. Zlepšily se mi všechny vztahy mezi lidma, nejbližšíma i těma vzdálenějšíma. Vlastně po otázce vztahů se udalo obrovsky mnoho a pořád se to vlastně děje.
Jo. Jenom takový příklad, s mojí mamkou jsem se neviděl 20 let do té doby a teď jsme loni spolu sadili cibuli. Tak jenom tak. Jo, takže rodiče, příbuzní, přátelé, ale bráchové, prostě vztah s kýmkoliv se zlepšil, aniž já bych o to usiloval, anebo to chtěl. To se prostě děje. To frekvenci, kterou člověk vysílá a kterou přijímá. To je krásný. Určite. A sloboda, absolútna sloboda. Ten strach o prežitie odíde a to je to najviac. Ako náhle sa oslobodíme od strachu o prežitie a vieme, že prežijeme bez jedla, v podstate nám stačí teraz teplo, preto aj fungujeme takým spôsobom, že prebývame v oblastiach, kde sa dá celoročne ako byť vonku, lebo my sme stále v prírode, jak sa dá, tak odišiel strach o prežitie. Tým pádom moja duša sa oslobodila a mohla naplno robiť moje poslanie. A to je úžasné. To znamená, nemusím chodiť do práce, ktorú nemusím, len preto, aby som zarobila na jedlo. Ktoré nemusím. A nemusím byť otrokom jedla, ale dokážem slobodne chodiť 10 dní proste bez jedla po prírode. A som slobodná. Takže tá sloboda je asi najviac. Sloboda a láska, to je prána. Já vám moc krát děkuju za tenhle rozhovor. Děkuju, že jste přijeli. A budeme pokračovat ještě dál. Tešíme sa. Ďakujeme za pozvanie. Je to veľmi výživné. Ďakujeme. A vám, milí diváci, děkujeme za sledování. Děkujeme, že sdílíte naše videa na sociálních sítích a pokud ještě nemáte odběr našeho kanálu, tak můžete kliknout na tlačítko odebírat pod tímto videem. A pod tímto videem naleznete také odkazy na Péťu a na Ivanku. A budeme se těšit zase příště v Klenotech života. Mějte krásné dny. Ja a moja láska, ja som. Z hlbín srdc ťa voláme. Dary odovzdávame. S láskou telá spievajú. Milovať sa hrať majú. Krásou svetov zahalím a všetky múry prevalím. Sila lásky mocná je. Nikto ju neoklame. Prána lásku znamená. Vedomie je ona ja. S mocným božským vedomím prejde každým údolím. Skončila sa veľká hra. Pravda sa nám otvára. Ten, kto prejde temnotou, slobody sa mu dostáva. Prána, božská výživa, nám telá, duše obmýva. Prístupná je iba tým, ktorí prešli raz cestím. Kto bol schopný vytrvať a čistú dušu zachovať, zničiť staré doktríny a všetky klamy za nimi. Pustiť všetko, nechať tak, vo vlnách sa unášať. To je vôľa Matky Zeme. My už o vás všetko vieme. Nemá cenu podvádzať a ďalších ľudí privádzať. Prána sama zavolá na srdcia, na ktoré hrá. To je vôľa najvyššia. Nemá cenu rozmýšľať. Ten, kto cíti volanie, ten už dávno všetko vie. Svoje krídla rozvinie. Lete, drahé bytosti, do svetla a hojnosti. Akašické záznamy. Ivana Dolinská. Moji milí Slovania, cesta nová začala. Svetlo lásky preniklo do posledného pohára. Všetkým vám chcem povedať, že budeme si pomáhať. Veľké svetlo pristane, na každého sa dostane. Múdri sveta povstanú, vyženú tú starú tmu. Väčšina sa zobudí a zahodí staré hry. Stačí vám jedno vykonať, slovíčko nie povedať. Prána láskou vyživí tých, ktorí vystúpia z hry. Portály už fungujú, stačí vstúpiť dušou dnu. Ten, kto cíti volanie, ten má zaraz v duši mier. Spojte sa, vyslovania. Zbytočné sú konania. Cesta, východ z Matrixu je len cítiť, že som tu. Reality umelé pominú nám zo zeme. Nacíťte sa na telo, povedie vás cez dielo. Zakotví vás tu a teraz. Neprenikne cez neho kas. Vstúpte do mňa cez slnko. Napojí vás naplno. Sila lásky výživa. Každého dnes obmýva. Každý, kto to cíti, vie, že pravda, láska vyhraje.
Tak to je. S láskou Akašické záznamy. Ivana Dolinská. Dnes aktivácia začala. Naliala sa do chotára. Dnes svetlo veľké pristálo do československých tu krajov. Dnes veľký dar očakávaj, ktorý je tvoja odvaha. Dnes vedomie sa pozdvihne na celej šírej planéte. Dnes všetci dobrí ľudia sveta uvidia, že dary svetla prileteli pre vás sem a odkryli vám poznanie. Počúvajte pozorne, čo sa cezo mňa hrnie. Ja som láska, svetlomier. To je moja poživeň. Ja som láska, milosť Božia. To je môj dar na pomoc vám. To je cesta poznania. Svetlo, živa, moc daná. Stačí dnes sa rozhodnúť, svetlo v sebe pozdvihnúť. Stačí áno povedať a odovzdáme ti ten dar. Všetko staré odíde, nastane zmena zeme. Ty len v kľude zostávaj. Uži si svoj nový raj. Ja som v kľude svetom Božom. To je môj tu pravý domov. Ja som láska svetlomier. To je môj tu nový smer. Nechaj tak už všetky hry. Všetko staré uzatvor ich. Slovičko nie, povedz im. Nesúhlasím, prehlásim. Nesúhlasím s útlakom, všetkým temným samotou. Nesúhlasím so strachom vo všetkých jeho prejavoch. To je moje želanie. Do svetov sa dostane. To ja hlásim do sveta. Ja som živa posvetná. Prišla som sem domov k nám. Všetky hry pozatváram. Ja som láska, svetlomier. To je cesta, správny smer. Ja sa pravdy nebojím a odhalím klamy a hry. Ja som sila prírody. Do svetla sa postavím. Za všetkých dobrých ľudí tu a moc ich Božej povahy. Skončili sa staré hry. Všetko, čo ti neslúži. Všetko, čo tu nemá byť, čo za lásku sa nepostaví. Pálim, púšťam, odriekam všetky hry starého človeka. Všetky strachy, obavy do lásky dnes pretavím. Ja som láska, život v tebe. Ja som milosť, dar, spojenie. Ja som sila života, aktivácia človeka. Ten, kto cíti volanie, dnes pokyny tu dostane. Na prebudenie do sveta, kde je len láska od veka. Kde slobodný je človek celý. Kde skončili sa všetky cely. Kde kľúč máš v rukách súhlasom, no s novým živým tu časom. Kde mocní svetla vyhrali. Kde ukončili dohody. Či podrobiť sa hmota má duši Božieho človeka. Hmota hračka duše je. To je celé poznanie. Všetko si tvoríš, čo len chceš. Všetko dobré, pekné si vyberieš. V kľude Božom poznaní prejdeš celým zrodením do moci svojej práva rodov božských ľudí danej zdrojom. Ja som živa posvetná, vždy starám sa o svojho človeka. Všetci, čo tu v láske stoja, to je moja svätá vôľa zo zdroja. Tak sa staň s láskou a svetlom, prána živa. Ivana Dolinská, Akašické záznamy. Milé deti, celý svet, dnes tu máte odpoveď na zmeny, ktoré sa dejú. Už tu nejde nič bez záchvevu. Veľké čistky idú svetom, starým hraným, kde svetlo nieto. Všetky staré, spálené, hodené sú zo zeme. Veľké zmeny nastanú, nebojte sa vstúpiť dnu. Svetlo veľké vyhralo, prestúpilo starú tmu. Nová zem je stvorená, slobodou je plnená. Láska, pravda, čistota. To je nová hodnota. Pre ľudí a celý svet láska je tá odpoveď. Uvoľnite zovretia. Tretie oko povedie ťa. S láskou, kľudom, pokojom. Prežarujte ten svoj dom. Uvoľnite hlavy svoje. Odovzdajte ju vyššej vôle.
kolektívne vedomie dávam veľké znamenie, že je tu pre vás dar, ktorý sa vám otvára. Každý sám sa rozhodne, ktoré dvere otvára. Ten, kto v sebe lásku má, tomu dáme veľký dar. Dar hojnosti slobody, kde prekročíš závory. Dávam čistotu, svetlo. To ma vždy do hlbín viedlo. To je vaša cesta nová, ktorá je tu otvorená. Pre vás všetkých, ktorí cítia, že zaslúžia si tu ten dar. Láska, radosť, poznanie vždy porazí bezprávie. Vojny, hlady skončili. Otvorte sa do novej hry. Milujeme vás, nastáva tu váš čas. Tak to je. S láskou, Akašické záznamy, Ivana Dolinská. Ja som mladá veľká. Svetlo tu na svet bliká. Ja som láska svetlomier. Nesiem ľuďom poživeň. Ja som sila všemocná. Múdra, nežná, hra dobrá. Pre dobrých ľudí ochotná otvoriť svoj dar, moc, chrám. Kde hlad svoj veľký zaženú a pozrú, sadnú na ženu. Lásku, smiech a rodinu. Kde moc znova pozdvihnú. Slobodne tu budú žiť. Tí, čo nechcú už robiť na druhých starých manévroch, tu patnú všetci v popoloch. Ja som sila zo zdroja. Preberám tu dnes svoj chrám. Otváram sa do Korán pre tých odvážnych, ktorí nabrali už druhý dých. Ktorí závoj odkryli a bolo im už dosť chvíli, kde v bezmoci stonali a závislosti prehliadli. Sloboda je poživeň, kde už nikto nevezme mi mier, kde hlad, smäd ukončíme a zacelíme zranenie. To je sila lásky lady, to je moc tutej priehrady, ktorú dnes ty otváraš, spokojom tu zaspávaš. To sú slová zo zdroja, to je nová dohoda. Kto tie slová počuje, ten už dobre dávno vie. Kto má, ten im rozumie. Ten, kto cíti volanie, tomu je dané poznanie. Ten je v sile lásky daný, pre pobyt náš prichystaný. Kto cíti ešte v sebe strach, že by sa mal toho vzdať, kto bojí sa tu nových vôd, ten má na nás ešte čas. Presne pre tých láskavých ľudí, životu oddaných. Presne pre tých je online rozvoj prána, dar, kde príprava sa v svetle zdroja, svoje strachy, hry zahoja. To je vaša príprava na prechod k nám do raja. S láskou, pránou a kašou. Ivana Dolinská Lada. Tak to je. Ja a moja láska ja som. S prúdom svetla lietam časom. Zahoď všetko, čo ťa trápi. Nič z toho ti už nepatrí. Nič, čo bolo, nebude. To je cesta pre duše, ktoré sa rozhodli ku svetlu zlietnúť. Preto všetko staré pod hru zmietnú. Stúpaj s láskou do výšin. Prenes sa cez starý štít. Štít je dnes už priestupný. Stačí povstať, uzavrieť hry. Ja som láska, pokoj, mier. To je moja poživeň. Ja som láska, milosť, svetlo. To je cesta, duša, vie to. To, čo treba vykonať, je staré pozatvárať. Staré dvere zatvoriť, v láske sa tu zakotviť. Vnímaj seba ako strom. Preniesol sa cez vrchol. Korene sú v starej zemi, peň, koruna v novej svieti. S koreňou máš živiny, premenené do hliny. Ty si v stonkách povstala do nového poznania. Už vieš, že si vo vedomí zakotvená v novej zemi. S láskou, Akašické záznamy, Ivana Dolinská.